Zdravím všechny u šestého dílu. Naše další kroky vedly do města Padova, které se nachází kousek od Benátek. Padova pamatuje časy ještě před založením Velkého Říma, kdy zde trojský princ přivedl svůj lid. Procházíme se po jednom z největších náměstí, které lemuje vodní kanál s 87 sochama z bílého mramoru. Padova je také známá svou nejstarší univerzitou z roku 1222, na které studoval například Galileo Galilei, William Harvey nebo Jan Nepomucký. Však nejvýznamnější církevní stavbou je zde bazilika svatého Antonína, která se budovala celá 300 letí. Je bohatě zdobená a na výzdobě chrámu se podílel například florenský sochař Donatello. Padova je určitě město, které stojí za prohlídku. Pokračujeme dál a přesouváme se do Venecie neboli Benátek. Přijíždíme do kempu Joli, který je v oblasti Marghera asi 800 metrů od autobusové zastávky, kterou se dostaneme do centra Benátek. Kemp nabízí soukromé parkování zdarma a ubytování v mobilních domech. Ubytování bylo čisté a komfortní. Nechyběla samozřejmě lednička, klimatizace, televize, sejf a vlastní sociální zařízení. K domku patří i posezení na terase. Na těch pár dní, které jsme strávili v Benátkách, bylo všechno vyhovující. My jsme měli ubytování ze snídaní, které jsou zde kontinentální a ušetří to čas, ale samozřejmě v kempu je i obchod, restaurace a nechybí ani bazén. Buongiorno, zdravíme z Benátek a kousek od kempu Jolie, kde jsme ubytovaní, asi 5 minut cesty, stojí autobusová zastávka číslo 6, nás doveze do centra Benátek. Než se zabývat nějakým kupováním lístku, tak je lepší si stáhnout aplikaci Venecie a jízdenky si koupit přes apku. Jízdenky jsou 75-minutové za euro 30, nebo se vyplatí koupit si celodenní za 20 euro a projet se vaporetem po kanálu Grande a sedmístní ostrovy. Romantické Benátky najdeme postavené mezi nekonečnými lagunami, kde jsou domy zasazeny na stovkách dubových kůlů, a hlavní ulicí je zde kanál Grande ve tvaru písmene S. Benátky jsou nejnavštěvovanější evropskou destinací a na jejich prohlídku vám jeden den stačit nebude. Hlavní náměstí, náměstí svatého Marka, je nejvyhledávanějším místem. Najdeme zde baziliku svatého Marka, dožecí palác a zvonici svatého Marka. V severní části je orloj s typickým okřídleným lvem. Na náměstí se dá dojít pěšky od autobusového nádraží nebo dojet vodním autobusem, takzvaným vaporetem. Doporučujeme mít dostatek času na prohlídku, nikam nespěchat, vychutnat si tu krásu a atmosféru, dát si v klidu kávu nebo prosecco a užít si romantiku krásného města. Thank you.
Benátkám neodmyslitelně patří ostrovy Murano a Burano. My jsme si zakoupili celodenní jízdenku a vaporetem jsme se vydali navštívit ostrovy Skla a Krajky. Prvně se vylodíme na ostrově Murano, který je známý jako sídlo benátských sklářů. Roku 1291 vydal benátský doge nařízení, že se všichni skláři musí přestěhovat na ostrov Murano, kde by případné nehody a požáry nezpůsobily velké škody. Však druhým hlavním důvodem pro přesun sklářů bylo chránit tajemství výroby benátského skla. Jen tak pro zajímavost, muranské skláře mimo jiné také povolal Karel IV. Ke zhotovení mozaiky na zlaté bráně katedrály svatého Víta v Praze. Pomalu opouštíme ostrov Murano a vydáváme se na ostrov Burano. Burano je od Benátek vzdáleno asi 40 minut plavby vaporetem. Je to ostrov známý především svou benátskou krajkou. Celý ostrov je pestrobarevný a na barvu domu zde existuje dokonce komise, která schvaluje, jestli je nově zvolená barva přijatelná. Určitě byste při návštěvě Benátek neměli tyto ostrovy vynechat. Je to moc pěkný celodenní výlet. Je super se na chvíli v tom životě zastavit, vypustit všechno z hlavy a prostě si jenom užít pěknou dovolenou, užít si jeden druhého, poznat nová místa, nové zvyky a samozřejmě dobré jídlo. Posledním místem, které jsme navštívili, byla oblast Lido di Jesolo. Vím, že je to oblast velmi oblíbená, ale upřímně nás vůbec nenadchla. Večer jsme se zašli projít do centra, které je opravdu hodně komerční. Je zde spousta obchodů, barů a velmi rušný noční život. Dali jsme si zde poslední večeři, která byla opravdu super. A tím jsme ukončili naše cestování po Itálii, naší dovolenou 2021. Tak zase někdy příště. Naschledanou.